Se mnou mikrofon je trenér domácího týmu EBC Respekt Hradec Králové Tomáš Pokorný. Tomáši, můžete poprosit o ohlas po utkání? Tak tenhle zápas byl dost specifický. Hráli jsme do zahuštěné obrany, dařilo se nám ale od začátku si to gólově pojišťovat a soupeř odpadal. Trošičku škoda té třetí třetiny, kde jsme byli ledabilí trošku, ale jsem rád, že jsme takhle zakončili základní část. Mohl bych tě právě poprosit o nějaké zhodnocení základní části? Já jsem spokojený, zatím na půl, protože sezona ještě má vrchol před sebou, ale když se ohlídnu zatím, kde jsme byli v říjnu a kde jsme teďka, takže nezbývá než smeknout za to, jak kluci makají, pracují a myslím si, že zaslouženě jsme tam, kde jsme a teďka se co nejlíp připravit akorát na to playoff, takže ze základní části maximální spokojenost, ale teďka začne boj. Postupujete z 5. místa, je nějaký soupeř, kterého byste si přál do čtvrtfinále? Tak ten za prvý, co si nás vybere, a za druhý, který ho porazíme, takže my se připravíme na všechny soupeře a těšíme se na to. Děkuji moc. Se mnou mikrofonu je hráč utkání z domácího týmu EBC Respekt Hradec Králové David Šimeček. Davide, můžete poprosit o ohlas po utkání? Tak každopádně jsme rádi za 3 body a pro nás velmi důležitý vzhledem k tomu, že jsme bojovali o tu 6, která vlastně nám zaručuje přímý postup do toho čtvrtfinále, takže jsme spokojení, že jsme zvítězili. Orka přijela v trošku okleštěné sestavě, nicméně pro nás ten plán byl jasný, hrát prostě rychle s balónem a udávat to tempo té hry a to se nám dařilo, takže spokojenost. Dnes měl několik skvělých zákroků, především ve třetí třetině tě spoluhráči hodně nechávali ve štychu. Byl jsi spokojený se svým výkonem? Myslím si, že jsem tam mohl chytit něco navíc, každopádně ta třetí třetina tam jsme trošku polevili v hlavách, ale zase je to pro nás trošku zpětná vazba v tom, že musíme prostě pracovat celých 60 minut, aby jsme byli úspěšní. Základní část skončila, jak bys ji zhodnotil? Tak nám trošku utek ten začátek té sezóny, nicméně jsme se dokázali vlastně během té doby, během té sezóny dostat do herní pohody. Začalo se nám dařit jak herně, tak výsledkově a teďka vlastně z nějakých těch posledních 15 zápasů jsme, co se týká formy, druhý v tabulce, takže s tímhle jako panuje velká spokojenost. Děkuji moc, gratulace.